Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Možná jsem nějaký blízko mikrofon, za to se vám omlouvám. No a dneska to jsou za aktualizace. Omlouvám se, že jsem ti předešla, myslím dvě nebo jedný. Netočila, neměla jsem Star Ridera. No a můžu vám to prakticky teď ukázat. Tady byl tref, tady byl v Catfish Fishing Glitch a bylo hledání dárku. Já jsem z toho chtěla udělat livestream, ale se to nepovedlo, na týdnu. A potom přibyli noví koníci do Epony. No, už určitě víte jaký. Takže jo, a dneska jsou aktualizace tím, že máme questy u toho Rickyho. Takže jo, mě to stříhnu, než dojde do Epony. Takže jo, jsem tu zpátky, nevím proč, ale ten mikrofon mi šel leze nahoru k puse. Ještě jsem si tady dělala ten live, doufám, že vám to nevadí. A teď se pojedeme podívat tady na koníčky. A potom pojedeme za tím Rickym. Jak už tady vidíte určitě. Takže jo, začneme třeba od tohohle bílého, ten mají tady taky je nový. No a samozřejmě stojí 969, jako všichni Islandí. Jsou tady do zimí, měl tento takový. Tak je to ten mají, který se mi docela dost líbí, tady tento. No a je pěkný. A samozřejmě zase 969 level, to 16. No ale asi ten, co se mně líbí nejvíc, je tady tenhle, ten modrooký. Je docela dost pěkný. Nejdřív jsem si chtěla koupit tady tohle, jo. Ale nakonec asi se mi líbí povedla mě uznali jméno. A nebude to určitě teď, 5-6 na Fjordika. Vidíte. Jo, jdeme na ty ukole, to bylo. Okej, hlavně se to zase na ty taky zase, a mohli jste se všimnout, že mám to to je? Já dělám jakože kliky. Kliky neumím žádání v reálu. A prostě musím cvičit. Takový tenhle, není to Balboa. To se neumím. To není brokovny. Co mám dělat? Hej, a mě to se mi jako, že mám vzít, hej. Hej, i ten. Kde ho mám vzít? No, tak já bych se zkusila. Jako, já bych se zkusila. Ne, to stihla. Aha, no to je tady. Tak mi je baráka, jestli by to náčiní na to cvičení. Já jsem si původně myslela, že budu muset jít do stáje. Tak proto jsem si vzala Embro, ale jinak bych šla pěšky sem. Papa, prosím. Budu se stejně hodně muset postarat. Jsem se jim to se mnou uvedl. Co teď? By mě zajímalo, co vůbec musíme vybírat. Ten Ricky vážně nepřijde normálně, nám šel nejít bubák. A není vůbec nejhezčí, jako zase toho postav. Co jako tak, je, nevím, co nám poroučí mu tady poslouchat. Aha, já jsem ho viděla, no tak nenápadně jsem se tady někomu skradla na záhradu. Takže vůbec to není podezřelé. Vybrali jsme něco jako vodu, asi. Asi chtěl posilnit. Teď bych zase to do horky nesmí. Stávil koně. To není brokovny. Mohl by nám to něco dát, jako takhle posilujeme, protože mě už to nebe... Musím si sednout. Jo, já teď pojedu, zasadím. Já s ním pojedu nějaký závod. No, jo, pojedu. To je jako kdo je rychlejší, jestli kůň nebo on. Samozřejmě, že můj Amber. Papa. On určitě bude podvádět. Kdyby se slyšeli klávesnice, moc se omlouvám. Co do skutky, to je Pevný! Tady se tady ten objevil. To není brokovny. Co mám dělat? Halk. Jako on mě bude cvičit. Von zrovna. Je to stříhnu. To není záž. Jdeš sámý. Jo, z tohohle budou asi takový i ty sklibičky, z toho. OK, slálo. Takže tam jsem v centře. Vidíte co? No, já nevím. Horský. Trys. Nebo pracovní slálo, říkejte si tomu, jak to tak. Je to takový čtvrťový trys. OK, takže toto bude asi rozdělené na dvě části. Z toho důvodu, že už teď to má 7 minut a tak. Že to teď bude jeden díl tento a druhý díl. Doufám, že to nejdeme dvou. Takže čau!